Čau lidi, já vás tady vítám, čauky mňauky a je tady můj kámoš Vráťa. Čau. A ten je takovej dobrý, že to tady všechno ladí tu kameru a hrajem World of Tanks, určitě znáte a jdem na to. Jak nahoru. Nahoru? No tak jako... Tak dolů. No tak jako kam mám jet teda. No, dneska to bylo rychlý teda. No tak hrajem konečně tu hru. Mohli jste vidět na YouTubeku, jak jsme teď hrajeme dneska 2 videa. Není to přímo čertovský takový, ale chtěli jsme točit live, ale sorry kámo, nepodařilo se nám to. A bohužel, promiňte, tak možná příště jsme zase spali babičky. No prostě pardon a tak teď to bude jako náhrada, tak před chvilkou jsme dali na YouTubeko takovou challenge, že jo, a teď jdem na hry, že jo. Já budu se s Vráťou střídat. Počkej, si jdu vedle, to nemám mušku. Aha, musím čekat. Pěkně pomalý. Počkat, musíme jet na ně, že jo, taky. Již oni jedou za mnou? Tak jo, jdem do toho. Teď po mně možná bude střílet, bacha, tamhle. Ne, to nevíme. Tak on je zatím. Tady mi vadí kabel, všude máme zapojení. To. Již kam jedu? Kam jedu? Aha, jedu Ečkem. Hele, kamo. A bacha. Kam prohrajete? Prohrajeme, jo? Jo. Jo. Ty bogo, jak je valí úplně v tom. Bože, no tak jdem na to. Prostě, je to hrozný. Bank. Radši si to nechám do střechu. Hele, to byl náš. Co se tady stalo? Slyšíte všichni? Ty jo, jak nejkložiček. No, do prkna, aha, on je za mnou. No, tak dobře jsem to. Když mu Artina tě zabila. Kámo, koukněte na to. Hele, on se dolákl. Všichni jsou v pohodě. Ty bogo. Tak lidi, to je hrozný. Já jsem v tom blbej. Vrátil, poradíš mi? No, s čím? Já bych chtěl vědět, jaký je rychlý a nějaký obrněný. Jsem to koupil, tohle jsem vyhrál, no, ne, nic nechci. Jaký je rychlej? Jak máš, byl nejrychlejší. A obrněný? Ten první, ten, no. A jo, no, jsem nevěděl. Tak jdem na to, no. Ten muda. Tak jdem na to, Vráťa tady nějaký dobrý prostě, tak Vráťa tady všechno. Jste skurvil. Já? On spadl reprak a nejde zvuk. No, tak jo, už jde, díky Vráťo. Co na mě jedeš? A čo ne? No, jako fakt ne. Když střelíte svýho spoluhráče, tak budete hrát tak 14 dní. Nebudete hrát. Když ho střelíte tak 3krát. Já už jsem to udělala. Někdy schválně Vráťovi. Tak oni musíme střelit. No. No tak, tím. Ten nuda. Těším se hodně, až tyjo, tam budeme střelovat, tyjo. Vráťo, můžu umřít ve vodě? Jo. Hele, kámo, mě tenhle asi rychlejší čeká. Možná jo. No, mi to takhle přijde. To my tady někoho nemáme. Hele, oni tam všichni jedou, já jdu za námi. Dali bacha. Tady. Štěstí. Ne, pryč. Do mě nestřílel. Já jsem do něj nestřelil. Já teda všechno zničím. Červený jsou ale hrozný. Jsi nevíš, bylo. A Jeden z pásů je rozbitý. no to si děláš, tak je, koukněte, vsadíme si, že umřu, jo, sadíme si, jo. Já umřu. Já jsem dobrý. Já jsem dobrý. Ty bogo, já jsem hrozný. A já jsem fakt hrozný.
Ne, No tak si dáme toho Japonce. No tak tohle není. No tak jo, jedeme. Tohle je skoro moje nejoblíbenější území, protože tady se může krýt konečně. A není kde být na pasaci, že? Takže jdem na to. Třeba než se to zbouráme. Třeba tebe to zbouráme. Bořičí mýtu, nebo jak se tomu říká. Asi tak. Tu kam jedu? Já nekoukám, já koukám pořád do kamery, víte? Víte? Tuhle část mám nejradši. Tam to máme rád lidi. A do mě už střílí někdo. Tamhle ten prden. Tohle tam je přestřelka pěkná. Právě zase pošli na tu kůru. Ale tamhle vidíte. Tam si střelíme, aby to vybouchlo. No tak nic. Koukněte, jak ho dostanu. Víš, já jsem borec. Koukněte lidi, já ho dostanu. Lidi, já jsem Ne, kam nejezdí. Kam všude, Hele, kámo, hele. Ne, kam nejezdí. Ne. Šulinku nejezdí kam. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. To je pro mě taková bomba. A je potom. Tady končíme. Všichni ven. Mě to nebaví. Lidi, musíte to uznat, že já tu hru neumím hrát. Jo, Amerikáne. Já mám rád tenhle tank. Ty budu hrát já. Lidi, tohle skoro mám taky nejoblíbenější místo tohle. A jdem na to. Máme to americký toho tanka a už se těším. To mám nejradši. Čeká se na hráče. To je strašně dobrý. Já tohle miluji, protože všichni tady střílí a klidně se kouzem, vidíte tam 20 sekund. Lidi, vidíte to? Ty tam střílí? Proč tam střílí? Ale lidi, to jsem měl vidět, já jsem to měl stříhat. Protože normálně to tady všechno vybouchlo. Ale fakt, já nekecám. Vidíte? To vybouchlo celý. Tady, to asi všichni, no tak to je jedno, musíme to prozkoumat. Tady je to moje nejoblíbenější. Takže jo, no tak jdem na to. A kámo, jsi pěkně oberý. Ale dáme to. No tak nic. Pernu depresit. Aha, to je jejich území, kámo. Hele, tamhle vidíte tu vlajku. Tamhle. Kam běžíš, můžu. Tak. Ty tě můžu sejmout, ale nevadí. Já nejsem blbý jako ty. Hele, kam, vidíte? Jdeme ho zabít. Protože zmizel, ono se to laglo. Já tam nejedu, já se bojím. Dovožu už, ty vogo. Do prka, já zmizím. Zasáhli nám pás. Jeden z pásů. A dáme odsud. Tenhle tank to koupil. No to koupil teda, to koupil. Nebude to kupovat, nikdy to nebude kupovat. Doufám, no teď jo, no. Doufám, že ta Anglie bude lepší, dámy a pánové. Tak. Vpřed! Kde jsem? Nemůžu se orientovat. Ježiš, ten prťoc. Vidíte ho? Vidíte ho? Prsku? Vidíte, jak je rychlej? Alex se nějak jmenuje, bude se to pamatovat. AMX. Proč je tak malej? Jeho chci. Lidi, ale on je strašně malej. To je divný. No do prkna, jede přímo mě. Oni ho zasáhli. Utíkej, protě! No to si... Ne, oni ho zasáhli, ne. Kámo. Pryč. Ale tamhle vidíte? Už tam není, no. Ach jo. No. To je rovno, že na mě někdo nepojde. To lidi, já radši tady už zůstanu. Ale mám ho na mužce. Pal. Si nezaměřil.
šla skrz. Tak jako, Tady končíme. Všichni ven. tak jako, ale, Ránu. tak jako, já to neumím, musíte to uznat, cože? Hustý, on je úplně ukrát. No. To je to nejlepší. Tak si dáme toho našeho, to krucana jednoho. Je úsvit. Lidi, tady vidíte, to je moje druhý nejoblíbenější to místo prostě. Tady se schováváte a tam mám nejvíc mušek prostě, mušek. Musíte to pochopit. Do toho! A do toho! Lidi vidíte, jak jedu k základně prostě jim, vidíte to prostě. Prostě bude přestřelka. Kilovat. Ne, nebudu mikrovat, vidíte lidi, a tamhle je zase jejich ta vlajka a teď se schovám asi za ten kamen, nebo tamhle někde. Jo, za ten kamen. Tamhle, protože na mě pojedou, protože tam mají zase to stanoviště. Takový někde. Tam se neutopím, že jo? Ne. Aha, teď tady nic není. No i když to sejme kamhlakem, jako vždycky. Ne, říkám, sejme. Sejme tě, vole. Ty, to si, Já jekám, jedí za ten kamen a šupr. no to si, to tak jako to nejde 2 proti 1. Ty když jedeš na Zažij jejich pásu území. je zničený. Tak jako to nejde. No tak jako, Tenhle tank to koupil. no koupil, tyjo, já koupím taky. Kegu já, vole. Vrátě musíš uznat, že já budu chodit pořád. No taky, jako můj komp, vole. Nepo. Lidi, vy tomu neuvěříte, ale my jsme se dostali, ty to točíš, on točí druhou kamerou. Taky už má ten svůj kanál, lidi. Jmenuje se Pan Valký. Valiký, nebo nějak tak, no. Pan Moje nejoblíbenější místo je, nebude to ti věsnice a prostě je to nic. Vodička, budu na tom ostrůvku a budu se opalovat. Ne, budu někde schovaný. Jmenuji se Pan Valiký. Valiký. Jedeme! Proč ne? Proč ne? Jsi chulin. Co to je, lidi? Udělá. Tak jako když nemůžu vyjet. Čau, prtě! Počkej, to není prtě. Počkej, je to prtě? Není. Dneska jsem utopit, hoši. Zkusím. To se neutopíš. No to už je jejich půlka, vidíte? Ano. Já jdu za něma, aby viděli, jakože prostě někdo střílí. Aby se lekli prostě. Haha, pomoc. Já se můžu trefit. Máma. Aha, až teď. Až 5metrovýho. Vidíte, že sejmu. Motor, ztrácíme rychlost. Kámo, pomoc mi je tam. Ale vidím, jedu pomoct. Já to možná... Je do zágu. Tady končíme. A mě to nebaví. Čau lidi, já vás tady... Čau lidi.